Dneska se podíváme na Leicu SL, což je 24-megapixelová bezrcadlovka. A máme tady k ní spoustu objektivů, originálních, neoriginálních, tak si o nich něco povíme. No je to každopádně jeden z nejzajímavějších fotoaparátů, jaké jsem kdy měl v ruce. Když to tady předváděli lidi od Leiky, tak prozradili, že vlastně to tělo je vyfrézované z baga jednoho, což mě tedy fascinuje. Já jsem to přes dívku jsem tomu dal pancr Leica a ono to teda opravdu má svou váhu. No je to každopádně naprosto teda profesionální fotoaparát, taky to stojí s odpuštěním těch 100 000 po slevě. Po několika slevách, protože normální cena té Leiky je skoro 150 000. A teď aktuálně je zlevněná, proto jsme si řekli, že se na ní stojí za to podívat. Mně přišlo velice zajímavý podívat se tady na tenhle opravdu profesionální přístroj, nejenom z originál Leica SL skly, jako je tady ta 2490, to je opravdu famózní objektiv, tak se na ní podívat i právě z pohledu toho, že to je bezrcadlovka a tím pádem dovoluje možnost použít i skla z jiných systémů. Například Leica M, fenomenální skla, malá, velice kompaktní a přitom mají takový ten Leica look. Další možnost je použít skla Leica R, z R-kového systému na kinofilm. My tady k tomu máme originál Leica R na L adaptér, který umožňuje ta skla tady pěkně na to umístit a dát ho na tělo. Tak on má v sobě tedy 24-megový čip, má 4,4 mega hledáček, čili vlastně tato Leica byla první, která měla ten 4 a více megový hledáček, takže skutečně to, co tam vidíme, je prostě úžasný pohled. No, má to teda 3-palcový, 1-megový, dotykový, což je velice důležitý dotykový displej. Tady jsou ty čtyři tlačítka a to je prostě taková zvláštnost. Takže taková představa, že přijdu vemu a fotím, to je úplně naivní, to prostě opravdu je potřeba nejenom naštudovat, ale je potřeba to zažít. Tak o tom je Leica. Leica je o tom, abyste fotili, abyste si užili to focení a ne o tom nastavovat tam miliony všech možných nesmyslů. Přesto je ten fotoaparát velice moderní, má Wi-Fi, má HDMI, umí natáčet 4K video, má tady ten OLEDový displej, tak tady je hned vidět, i když nekoukáte do hledáčku nebo na displej, takže i přesto, že to je bezrcadlovka, které většinou mají vyšší spotřebu energie, tak právě tady tenhle displej tomu hodně pomáhá. Jinak ovládání je tu na 2 rolery a těmi se dá poměrně rychle nastavit v podstatě cokoliv, co je potřeba. No a jak už říkal teda Michal, tak samozřejmě dodávají se k tomu originální objektivy, tohle to je teda 24-90, ale zajímavé je skutečně, že přes adaptér se tam dají používat ty objektivy, jak už o tom se Michal zmiňoval, čili Leica R adaptér, to znamená, že ze zrcadlovek, to jsou skutečně zrcadlovky Leica, tak to je třeba fascinující, mě teda fascinuje, že tohle to je 180 mm, jo? Je to takovýhle malinký objektiv a přes ten adaptér právě to nádherně funguje. Funguje to samozřejmě s manuálním postřením. Ovšem, právě díky tomu, že tyhle 4-megové hledáčky jsou tak úžasné a má to focus peaking, velmi dobrý, velmi inteligentně řešený, tak tam není problém, jak si fotit v tom manuálním režimu. Ty jsi zmiňoval tady tu 180, že se ti líbí po stránce velikosti. Mně se líbí na ní ještě to, že ona stojí 7900 korun v bazaru. A právě to je jedna z věcí, které mě na bezrcadlovkách se líbí, že můžu si dovolit koupit si nepřeberné množství objektivů od různých výrobců a přes různé adaptéry je nasadit. Například tady mám 28 shift, čili tilt shiftový objektiv, kterým se dá takhle pěkně ho vyšoupnout a vlastně korigovat kácení svislic při focení architektury. Existují adaptéry i na jiné značky, například máme tady od Novoflexu adaptér na kanonský skla, který má to umí dokonce i automaticky ostřit. Manuální ostření, focus peaking nebo rychlý zvětšení a dá se velice rychle i v hledáčku, i na displeji zaostřit. No já, kdybych měl říct k tomu svůj názor, tak asi nemá moc velký smysl prostě k takovému tělu za 100 000 kupovat teda ošoupané bazarové kanonské objektivy. Ale co má smysl právě kvůli tomu, co říkal Michal, ten Leica look, to je v podstatě ten mikrokontrast, to je taková jako specifická jako chuť toho obrazu. Ono je to prostě jiné, než když se vyfotí jako prostě jiným přístrojem. Prostě je to takový zajímavě jakoby plastické jsou ty obrázky z té Leiky. No, já si myslím, že s těma objektivama je to i nejen na focení, ale i dobrý na video, protože ve videu manuální ostření vůbec není problém, na to jsme v podstatě všichni zvyklí, díky focus peakingu to vůbec není žádný problém a mít možnost točit 4K na full frameu doteďka byla velmi, velmi malá. A použít k tomu právě tady to nepřeberné množství objektivů si myslím, že je obrovská výhoda. Leica SL je momentálně hodně zlevněná, tělo pořídíte už za 99 000. Takže vyražte do centra Foto Škoda, kde si můžete vyzkoušet nejenom Leicu SL, ale i jiné modely od Leiky se všemi objektivy, adaptéry a potřebným vybavením.